Chválně, kdo se těší na září? Já! My se těšíme, protože otvíráme naše květinářství. Znovu, nově, na nové adrese. Starý jsme museli opustit, protože nás tam přeplatila trafika, ale to nebudeme řešit. Protože všechno špatný v životě může přinést něco nového a člověk si z toho nemůže dělat hlavu a naopak to otvírá nové možnosti. A my se na to fakt těšíme, protože my jsme nejdřív, teda já jsem z toho měla nejdřív obavy, ale nakonec jsem pochopila, že opravdu to tam bude krásnější, útulnější, prostě větší prostory. Nový příležitosti. Nový příležitosti. Ještě jednou zopakuju, nový příležitosti. Nový příležitosti, jakože zážitková floristika. Jako doopravdy. Zkrátka budeme dělat kurzy vázání kytek. Takže pokud máte někdo chuť se naučit vázat kytky, tak nechoďte k Pepovi, ale k nám. Teď ty jsi udělala reklamu Pepovi, ne Pepu, ne, to nemáme, ne, my floristi nemáme Pepu rádi. Pepa to řeže jak Baťa svíčky a v podstatě to tam dělají zaměstnanci, a protože to mají befele. Ale my to děláme ze srdce pro vás, z lásky, se vztahem. Máme 24 let květinářství, tvoříme a baví nás to, užíváme si to. A vlastně to chceme dělat dál, tak nám zachovejte přízeň. Chci se určitě podívat, protože to květinářství, který vzniká, ještě pořád, my jsme teda teďkom na dovolení, protože jsme si potřebovali fakt jako dáchnout. Jako chtěla si říct, že jsme makali celý léto a stěhovali obchod. Jo, a teďkom jsme jako ulítli, my jsme ulítli, protože jsme ulítli do Egypta. Tady 80 stupňů normálně. Ne. Faraonová pomsta. Ty já byla... Tady, já jsem dobrá. Píchli do mě nějakou kapačku a dali mi nějaký tablety. A řekli, to přežiješ, to bude dobrý. No já to přežil, ale už koukám jako prostě v pohodě, ne, jako už se hejbuje. Takže jako dobrý. Ty říkáš, jak kdyby si strávil celou dovolenou někde. Ne, fakt to bylo na jeden den. Právě, že to bylo takovýhle rychlý. No tak už jsme se bavili oho, takže teďkom se můžeme... Hello. Ale, dopadl. Zahradník.